Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude zase jedno video z mojí sbírky kosmetické kolekce a jsou to lesky Narty, kterých mám teda jako dost požehnaně. Možná trošku posedlost. Tak jako vždycky je a ten je krásný, ten si musím koupit a tohle z toho pak vznikne. No. Myslím, že to bude docela dlouhý video a jako úplně děsí, že jich mám tolik. Jo. No já to nemám to seřazený, protože je to prostě nahromadě. Takže to budu brát prostě tak spontánně, co vezmu, to vám ukážu. A začnu třeba tady tímhletím, tady mám někde krabičku od toho. A jsou to teda dva gel tinty od Essence. Jo, takhle to vypadá. Jo. Už to přestali prodávat, myslím. Ještě. Já jsem ukořistila za 30 korun tady ty dvě. Jednu mám v odstínu 04 Pink Exposed a druhou mám v odstínu 01 Hot Red. Oba jsou hrozně krásný, krásně voní, chutnají v pomalinách a jsou docela pigmentovaný. Ale na rtech to chce fakt trošku, protože mně přijde, že jsou takový strašně vodový, jako. Tohle je ta červená, myslím, jo. Tohle je ta červená. Jsou takový hodně vodový, mi přijde, no. Na rtech to není až tak hezký, ale když se dá fakt jenom kapička, tak to udělá takový krásný šťavnatý rety. Takže fakt nádherně to voní. A teďka ještě ta růžová. Má to vypadá takhle v obalech úplně stejně. A nevím, jestli je teda víc růžová, jo, rozhodně je růžovější, ale je to strašně vodový. Jo, je to fakt úplně hrozně vodový, takže když toho nanesete moc, tak to udělá takový nepěkný okraj, nejde to pořádně rozblnit, jak to chce. Kapičky zapracovat, aby se to prostě takhle na sebe navrstvilo, ale jinak jsou jako pěkný, to jo. A až to zaschne, tak to jde hodně špatně dolů. No takže tady budu mít prostě úplně barevný ruce dneska. Takže to jsou dva gel tinty. A já si to asi budu dávat do víčka od ty krabice, ať se mi to tady neválí tak nějak protidivně. No, dál tady mám Miss Sporty, nějaký Miss Cocktail Lip Gloss. Ten mi poslala čtenářka. A je pěkný, ten mám ráda. Je takovej třpitkatej. Mě třpitky osobně na rtech vůbec nevadí, já čím víc se všecko leskne, tím líp. A on asi nebude úplně vidět, on se bude jen tak jako pěkně lesknout. Jo, je to takový přirozený, nebo je to hodně lesklý, jo, ale barvička je přirozená, taková růžovo-oranžová. Jako pěkná. A taky krásně voní a je hezky chutné takové sladoučky. A je v odstínu. Kde oni to mají? Jo, 005 Dating a Hotty. No tady mám taky nějaké od Miss Sporty a ten nevím, jestli ještě vymáčknu a už ho nedělají, ale ježiš, ten byl úplně úžasný, ten jsem úplně na něm byla závislá, myslím, že tohle už je nějaký druhý balení, co jsem měla v tu dobu. A je fakt krásný. On je takový zvláštně perleťovej, že fakt na rtech vypadá hrozně pěkně. Já zkusím z toho ještě něco vydlovat, jo, ale to je fakt nejstarší lesk, co asi mám. Ale on i pěkně voněl strašně krásně. Na rtech je takový krásně, vidíte, jak se krásně leskne. Dá prostě takovej úplně bum těm rtům, jo. Prostě fakt pěkný a myslím, že už ho fakt nedělají. Nějaký Fabulous Sorbet odstínu 005 Iris. Nevím, ale je úplně úžasný, mám ho ráda, no, ale už jako asi není trochu k dostání. A další od Miss Sporty je tady ten mám taky ráda, ten je takový fakt taky hodně perleťovej, takový růžovej, s takovýma úplně drobnýma třpitečkama, stříbrnýma, barevnýma, nevím. Je to v odstínu 202 Angel, ten myslím, že ještě dělá, je to nějaký XXL, jo, kdyby to nebylo přelepený. Možná volume, to se neví. Jo, oni zvětšují, jakože na objem rtu je to takový ten mentolovej. Ale je taky na rtech moc pěkný, ten je taky můj oblíbený. Ježiš, kde je? Jo, tady. Takže ten je taky můj oblíbený. Jo, já tam cítím jako
Takhle tam nějak moc jako cítit není ten mentol, ale když to dáte na ty, tak to trošku pálí a jo, když toho dáte hodně, tak to fakt vytvoří takový jako efekt zvětšený chrtů, ale taky ho mám, ten je taky můj oblíbený, ten mám ráda. Je tady ještě nějaký odmys sporty, ale takže jo, a? Ne, to jde na kol. A jedno, jdeme dál. No tady mám od Elfu, ty mám dva. Tady tyhle ty, tady v těch tubách, já mám ty tubový ráda, oni se dobře nanášejí, jo, jenom hotovo. Tady ty od Elfu jsou takový, mi přijde trošku lepivý, takový hutný, blbě se roztírají, ale jako barvičky jsou pěkný. Jeden mám takovej nude, takovej oranžový nude v odstínu Candlelight. A tady ten druhý je takovej narůžovělej se takovýma zlatýma třpitečkama. Nevím, jestli to takhle bude vidět, asi ne. To fakt se musí kouknout jako člověk zblízka. Ale jako taky pěkně vonějí, dobře chutnají, nejsou taky nějaký odporný, ale ty jo, jsou fakt úplně mega hutný, jako to se mi na tom teda trochu nelíbí. Jako i takhle to roztírání, to takový hatlámu patlámu docela. Ale jinak jsou jako fajn, jako barvy mají pěkný, to je tady tahle ta nude, možná je trošku moc oranžová. A tady ta růžová pěkníčka, to se mi líbí. Jo, to jsou fakt hezky vonějí, ale ty jo, to je hutný, jak je strašně to lepí, jakový, to nemám docela ráda. Jo, ale jinak ty barvičky jsou fakt moc pěkný. A jsou zvědá, jak tohle to se třu z ruky. Vidíte, že tady tyhle ty jeltinty nahoře trošku stmavly mě přijde teda. Nezaschly úplně. No nezaschly, ale jako, oni se tak jako vpijou. Mně přijde, že to pak je docela složitý odlíčit, no. Ale tady ty jako jsou fajn, jsou levný a na rtech vypadají pěkně, jenom jako pokud vám vadí lepý rty, tak tohle to určitě nebude pro vás. Já si to už teda nějak očistím, což bude možná trošku sranda. Protože tady, jak ono je to právě takový lepivý, ono to prostě na tu kůži jako zůstane a nejde to vůbec tím, no. Víte, geltinty stále zůstaly. Tak, jdem dál. Dál tady mám takovej od Essence, takový ty příchuťový, na chuť je super, ale ty fuj, teda strašně ulepený, že to vyteklo. A je to nějaký melounový, strašně hezky to voní, dobře to chutná. A nevím, jestli to chce ještě jako otvírat, tak to je takový uhňácený hnusně. Fuj, no, tak je to docela starý. A na rtech to ale teda moc pěkně jako nevypadá, bych řekla. Protože je to, ježiši, co z toho leze za srajdu. No tak to jde do koše jako. Už vám ani ukazovat nebudu, protože to na rtech stejně vypadá hnusně. Fuj, no to jde pryč. No, takže to si nekupujte, to je strašný. Dál tady mám od Dermacolu takovej, už skoro vyplejtvaný, jelikož byl fakt můj oblíbený, je takovej ještě taky ulepený. Takový bronzovej, do hněda, s takovýma stříbrnýma třpitkama. A je to v odstínu 04. Nevím, jestli tam ještě něco z toho vydoluju na swatch. Ale jo, docela jo. Že takhle vypadá, na rtech je fakt pěkný, takovej nude. A zase pěkně docela voní, já mám ráda voněvý lesky na rtech a hlavně ty, co chutnají dobře. Tak tady mám dva od Colorami. Ty mám úplně nejradši, ty vypadají fakt na rtech krásně, nelepijou, hezky voněj, myslím, že voněj. Já mám fakt ráda tady takový ty dobronzovatý lesky. Nevím, mám jich nejvíc. Jo, voněj. No. Je hodně podobnej tomu od Dermacolu, jen má víc takovejch, tyjo, normálně ono to má jako zelený a oranžový třpitky. Jo, ten celé vlastně jako prase teda. Je takový čpitivější než ten od toho Dermacolu a je takový víc do oranžova. A ten je v odstínu 385. A ten druhý, ten je takový světlonkej, růžovoučkej a má v sobě takový, nevím, proč tam jsou zelený třpitky. Zelený a růžový třpitky. No jo, mít zelený třpitky na rtech, jako ono to, zdá se to být divný, ale jako vypadá to pěkně. Tak, ten je fakt takovej světlonkej,
Jo, ale fakt se hrozně moc třpitijou tady tyhle, takže kdo nemáte rádi třpitky, tohle určitě ne. Víš, že jsi mi to z toho vyletlo. Tak. Takže třpitky. A to je v odstínu 180, takže 385 a 180. Ty jsou skvělý, doporučuji. Dál tady mám dva od Astoru. Už se bohužel asi neprodávají, ale na netu se možná ještě sehnat dají. A ty jsou úplně úžasný. Je teda připomínají takový obalama, takový ty americký, ježiši, jak ono se to jmenuje, Calorio Smile, myslím nějak tak, jak to má takový ty světýlka, když to otevřete, tak to mi připomíná obalem. A tady ten je takovej do fialova, takovej trochu mauve, ale fakt úžasný, ježiši. Tady ty lesky mají tak strašně krásnou konzistenci, takový strašně jemňoučký, nemají v sobě třpitky, úplně nádherně se lesknou, přirozeně krásný prostě, ty úplně miluju. A ještě tady tenhle ten je takovej světlonkej růžovej, ten je úplně nádherný, ten mám ještě radši. Jo. Tady nevím, jste vidět, snad jo, ten je fakt nádherný. Fakt má krásnou texturu úplně, taky docela pěkně voněj a na rtech úplně to je jako nejjemnější lesk na rty, který jsem kdy měla, fakt úžasný. Skoro se už neprodávají, já bych ráda jako klidně další odstíny, jako vůbec by mi to nevadilo. Pak tady mám od Essence XXL Shine Lip Gloss, tady ten velikej. No to jsem se úplně sekla v odstínu, no to je hnus, to má prostě zase úplně tunu zelených a fialových třpitek. Navíc, když to nanesete na rty, tak vypadáte jako mrtvola, protože to je tak nepřirozeně fialový. Jako mě fialový odstíny sluší, ale tohle je fakt jako hnus. Ještě takový, jako takový, jak bahno, takový divný. To má tak strašně nehezkou barvu. Tohle na rtech fakt vypadá příšerně, takže ten vůbec nepoužívám, ten je úplně děsnej a je v odstínu rock on, pokud se vám tahle ta prapodivná barva tu na stunou třpitek líbí. To je jako fakt děsný. Nedoporučuju, ale mám v jiném odstínu tady ten lesk a ten jsem vyplácela úplně do mrtě. To už mám, nemůžu ani předvíst svoč a je takovej strašně krásně, úplně světlounce, růžovej, s takovýma úplně jemňoučkejma třpitkama, to není jak tady to vedle. A ten si musím koupit jako znova, protože ten je úplně božský, nevím, ten jsem měla nejradši, jako co jsem kdy měla. Vidíte, že to je prázdný prostě, jako to se mi fakt nestalo s jiným leskem. A tohle v odstínu myslím úplně v tom nejsvětlejším 0,1, nevím, jo. Takže tenhle úplně doporučuju, ten je skvělý a tady jdu se ještě pro další, já ho tady mám jenom, abych věděla, který jako si mám ještě koupit. Dál tady mám. Jo, tenhle ten mám teďka na rtech. Zase taková fialovo-mauve barvička. Je to od NYC v odstínu Midtown Mulberry 581. To je taky krásný lesk. Není úplně jako lepivý, malinko možná, jenom trošičku, ale není to jako takový to, jo. Je příjemný na rtech, je takový hutnější, ale ta barvička je krásná a ježiš, to tak krásně voní, chutná. Je takovej právě takový krásně leskej, takový zvláštně mokrej, nebo ne mokrej. Prostě fakt hezky leskne, vidíte, a nemá v sobě třpitky. Že další z těch lepších, jo, kdo nemáte rádi třpitky, tak tenhle se jenom krásně leskne, sám od sebe. Ten doporučuji a asi půjdu i pro další barvu. Ah. Jo, takže to jsou krásné lesky. Tak, jdeme dál. A teď tady mám nějaký ty barevnější, tak ty dám teďka. Mám tady takový nějaký duo od Catrice, což jsem vyhrála někdy v giveaway, už je to dost dávno. Na jedné straně je to taková červeno-růžová sytá barva a na druhý je to takový zlatý, zase to má v sobě takový, já nevím, oranžový a zelený třpitky, ještě ta zlatá, takže ta se mi fakt nelíbí, tu jsem snad ani nepoužila, nevím. Je to fakt hodně pigmentovaný a řekla bych, že to je asi nějaká limitovaná edice, takže se to určitě asi neprodává, ale je to fakt
hodně pigmentovaný. Mně to teda moc jako nesluší, tady ta barva. Že to je takový spíš do červena, proto mě to moc nesluší. Mně ty červený odstíny nějak vůbec jako nesedějí. Ale tahle víc než ta, co vám ukážu potom. A ukážu vám i tu druhou stranu. To je fakt nějaká limitka, jo. Nějaká cirkus, co já vím. Já nevím, co to je. A je to v odstíninu Lovely Sinner, kdyby náhodou. Jo, je to limitovaná edice Welcome to Las Vegas. Jo, takže to už se neprodává, ale ukážu vám ho. Ještě ten zlatý, já jsem ho ani neslučovala, jako, jo, ono to má, tady to zlatá je takový se štětečkem, to má zase úplně jiný aplikátor. Aha, tak jsem ho asi použila, protože se mi zabarvil od toho druhýho. Počkat. No, takže takhle, on je takový zabarvený od toho, jak jsem tam prostě měla štěteček, ještě od té červený barvy, takže jsem ho použila zjedině. A jinak, jako, to bych se na rty asi nedala, jako jinak. Je strašně hnusný. Mít zlatý rty. Ne. Takže ten nedoporučuju, stejně ho neprodávají, díky bohu. Pak tady mám, hele, další od Miss Sporty. A to až potom přebíhám zase. Jsme u těch barevnějších a je tady Stay Matte Lip Cream od Essence. To je ta červená, co mi fakt nesluší, to je taková zářivě extra červená. Což takhle vůbec nevypadá, to není oranžový, ale na videu jo, ale je fakt zářivě červená. A je to v odstínu Silky Red. A no to mi absolutně vůbec nesluší. Zase je to pigmentovaný hodně, je to matný, hutný, nelepí to teda. A pigmentovaný je to fakt hodně, jo, vidíte, že to dělá takovou fakt hodně tučnou vrstvu. Ale je to červený, jo. Je to hodně zářivě červený, já nevím, proč to nejde vidět. Já jsem vám to chtěla ukázat, tak je to moc červený. Ale jako jinak, v jiný barvě bych ho brala, ale on už se to asi neprodává, proto oni ho zrušili, že? Proto jsem si asi pořídila. Protože byl ve výprodej. Dále tady mám další duo, to je od Elfu, Plumping Lip Glaze. Tohle je taková zářivě růžová barvička s trošku takových bílých třpitek. Fialkových, ještě tam jsou nějaké moje popisy. A tady na druhé straně je taková zajímavá bílá, jakože taková mlečná. A ta má v sobě takový malinkatý třpitečky barevný. A to už mi sluší, protože růžový jako já můžu. To už je lepší. Ten je tak krásný, ten je úžasný. A je to fakt cítit ten mentol, no. Oni jsou taky totiž tady, tyhle ty jsou zase takový na volume. A i ta bílá vypadá na rtech pěkně přirozeně. Není to nic takového, že je jako fakt bílý, jo, ale je to přirozený takovej lesk. Jo, vidíte, že se to jenom leskne, vypadá to fakt pěkně. A tohle je v odstínu Fuchsia Fanatic. Takže to taky doporučuju, ty od Elfu jsou super a určitě bych brala i další odstín. Pak tu mám matný matte lip gloss od Umi. To je tak nádherná barvička, taková růžová, nude, krásná. Jenže ona má takovou zvláštní texturu, že ona je prostě taková strašně hutná, že udělá takovou divnou linku. Pak se to takový začne nějak divně žmolkovat, vůbec to nevypadá pěkně, což mě fakt jako mrzí, protože jinak je to nádherný, jo. Je to hodně připomínající to od Essence, ten lip. Oh, to úžasně voní. Připomíná mi to vanilku, nebo něco takového. Čokoládu, něco takového sladkého, dobrýho. Takže vidíte, že ten odstín je naprosto uchvatný. Třeba ho ještě zprovozním na rtech, protože já nevím, nesedí mi to. To má hrozně divnou konzistenci, ale třeba to bylo jenom nějaký, že jsem to špatně promíchala, nebo tady na vršku byly nějaký žmulky. Ještě tam budeme určitě šanci, protože ta barvička je naprosto nádherná a je to v odstínu Vanilla Flesh, jo. Takže ta je úplně nádherná, ale takhle na ruce jako tak divně žmolkovaná, jako, no. Ono to nanese totiž takovou hrozně tučnou vrstvu, no. Ale třeba když pod to nanesu konturku, no uvidím, ještě si tím vyhraju, ale jinak jako ta barvička je nádherná, prostě takovou jsem scháněla a jsem s ním nadšená, ale bohužel z toho lesku moc ne, no. Co tu mám dál? Jo, novej, taky od Umi a tohle je Lip Testic. Lip Lacquer. Dělala jsem na něj už článek se swatchem, je to taková vínovo-mauve barvička.
krásná na podzim, tmavá, hodně pigmentovaná a v odstínu Milano. Takže to je fakt krásný. Tu doporučuju, ta je na podzim úplně božská. Jo, tmavý, krásný, je to takový ještě trošku možná je to takový nějaký jako tón hnědý. A je tady, tyhle svoče jsou nejhezčí. Že jsou fakt tmavý, krásný barvečky. Tady to doporučuju, taky krásně voní, chutná. Takže ten doporučuju, myslím, že za nějakých 90 korun je, ale stojí za to. My god. Jedeme dál. Mám tady něco od Max Factor, můj jediný od Max Factor. Nevím, co to je. Max Effect Gloss Cube. Asi to taky už nevyrábí, protože mám strašně dlouho v odstínu asi 04. Ale ukážu vám to. Je to takový fialkovo-růžovo-hnědavý. Můj popis barev je prostě bez, že? Ale na rtech je pěkný, ale teda to tak... Fuj, to jsme vyhnu video. Ale jako vážně. Asi ho vyhodím, protože fakt divně smrdí a nevím, jestli takhle smrděl i předtím. Fakt mě to připomíná hnůj, ale nártek jako byl pěkný. Asi už se na rty nedám, takže papá, nedoporučuju hnůj. A pak tady je nějaký od Avonu, další, který jsem skoro celý vypotřebovala, že ten se mi na těch fakt taky líbil, ale je tam fakt strašně velký množství třpitek, že na těch rtech to prostě jako občas i dřelo, jako ty třpitky jsem prostě takhle udělala, tak mě tam ty třpitky prostě dřely, jo. V odstínu je to Rave, odstín je fakt krásný, ale mě ty třpitky tam nějak jako úplně nevadily, ale barvička je krásná, taková růžovo červeno fialová, zajímavá, jo? Krásná. Tady to není takový, tady je to aspoň dobrá barva, jinak mě to hodně složením připomíná ten od Essence, ten divně fialový, černavý, špinavý, škaredý. Ale tady ten je krásný a nevím, jestli ho ještě prodávají, ale jinak je fakt hezký. Ten doporučuji, Rave od Stín. No tady mám další od Avonu. No to je katastrofa, tam jsou třpitky ještě větší. To je prostě i vidět, jak se to třpidí, to je prostě diskokoule, jo. To je hrůza. V odstínu Black Currant, takže nějaký, je to rybízový, jo. Zase celý uhatelný. Chutná to taky tak nějak jako profidérně. A na rtech to fakt jako není hezký. Není to hezký, protože ty třpitky jsou fakt brutální. On to ani pálí na té ruce, já nevím proč. To je taky příšernost nad příšernost, jo. Jako to nevypadá úplně špatně takhle na ruce, ale na rtech tam ty třpitky normálně fakt jako dřely. A přemýšlím, jestli ho nevyhodím. Protože je fakt jako takový divný, ale je nový, jo. A tak ještě třeba mu dám ještě někdy šanci, jo, takže si ho nechávám. Kdyby náhodou. Pak je tady takový trio od Avonu Onyx Luster Tri-Lip Gloss. Je to takový trojitý. Už je to takový hodně spojený. Tady je na spodku je taková fialková, tady je taková zase taková mléčná a tady je taková fialovo-růžová. A tohle v odstínu Luminous Mauve. Jo, je to takový mauve. Když se to spojí, tak je to takový mauve. Trošku. Když to takhle trošku spojím. Ten se mi taky líbí, zase takový hodně hutný, trošku mi připomíná ten, co mám teďka na rtech od NYC. Ale jinak tady ten je takový víc do růžova. Taky pěkně voní. Takže ten taky doporučuju, ten je taky pěkný na rtech, nevím, jestli to dělají, já fakt nevím, protože některý ty lesky mám fakt jako věky, jo. A pořád je používám, dokud to nějak divně nesmrdí dobrý. Jako tady tahle, to je fakt hnůj, to. A další oblíbený od Rimmelu, je to Royal Gloss with Vitamins. Takže je to s nějakýma vitaminama a je to v odstínu Delicious. Ano, vážně to chutná Delicious. It's delicious, very, very. Je to taková růžovo-červená.
ale přirozená, není nějak moc pigmentovaný, takže dodá jen takový krásný lesk, nelepí, chutná jako žvejkačky, úplně úžasně, já bych ho prostě z těch rtů hned snědla, takže on je jenom takový přirozený. Pak pěkný a ten mám teda, ježiš mňam, fakt strašně zlaňoučký, strašně dobrý, takže, ale myslím, že už ho neprodávají, takže zase zbytečný, že? Ale jinak, super. Pak tady mám, je hele, další od Colorami, a to je taky velmi oblíbený. Ten vždycky dávám na fialové rtěnky, strašně krásně vypadá. Jsou tam takový třpitečky, to jsou takový zelený. Proč tam jsou zelený třpitky, tyjo? Prostě tam asi dávají, asi nějaký trend. A je to takový fialkový, krásný. Ten mám teda hodně ráda. A úplně jsem na ní zapomněla, jak jsem ho tady přehlídla. No, aspoň si uvědomím zase, co mám za lesky. A ten je fakt pěkný, ten mám ráda hodně. Zase sladoučký. Skvělý. Ty od Colorami jsou fakt jako bez lesky. Tam, ty se fakt jako využijou. Pak tady mám nějaký 4 od Claire's. Takhle taková sada byla, 4 lesků. A nevím, jestli mám zvočovat, oni totiž jsou takový strašně nepigmentovaný, že nejsou vidět, takže vypadají všechny stejně. Jo, prostě takovýhle. Zkusím třeba tu fialkovou aspoň. Jak ty ostatní nejsou vůbec vidět. No tady ten asi taky nebude. No, to je jako skoro nic, jo. Takže jsou velmi nepigmentovaný, takový vodový, moc mi nesedly. Myslím, jsem, že budou trošku lepší a připomínáme to takový ty dětský lesky na rty, když se prodávaly takový, já nevím, takový na hraní, jako. To mě připomíná i tou chutí, i tou konzistencí. Takže nevím, jo. Ty asi teda moc jako nedoporučím, jsou takový prapodivný. Pak tady mám takovou hodně, hodně barevnou věcičku od Avonu, Color Trend v odstínu, vím já, v odstínu nevím. Je to takový fakt extrémně růžový a na rtech to vypadá teda tak nějak divně jako trošku. Protože on to udělá takový divný fleky, to nejde pořádně rozblendit. Vždycky je to na jedné straně takový světlejší. Jako to tak jako nevypadá, ale jinak jako je to krásná taková Barbie pink. Nebo možná trošku tmavší Barbie pink. A jinak jako je pěkný, jako jo. Ne, taky pěkně voní, sladoučky, ale hutný, je strašně lepivý, takový divný. Právě má takovou divnou konzistenci, takže další bych určitě nechtěla. A tady mám takovou miniaturku na telefon, přívěšek na telefon. A ten je teda taky od Avonu. Teda ní, tak to bude s očí jak noha. Je to takový do oranžova, ten jsem se na ně neskoušela, tyjo. Ten je pěkný. Takový do oranžova, ježiši, ze židle. Takovej do oranžova. Ale pěkný, no, tak ten zkusím. A pak tady mám už jenom, ten koukám, dochází tady nějaký odmys sport, takový tady ten vytáčecí. Ono se to pak seškrábalo a zjistil se, že tam je toho fakt jenom takhle, toho lesku, takže to bylo hned pryč. Prostě za 2 dny jsem to měla pryč, jako nekecám. Takže jako 80 korun jako, jako k ničemu vyhozených, jo. Ale jinak ten les byl jako fakt pěkný, ten štěteček se mi líbí, je to taková do fialková, taková růžovo-fialková barvička, tady je vidět, nespadnu ze židle. Ten je taky pěkný, ale nekoupila bych se ho znovu, protože tam toho fakt bylo jako fakt strašně malinko. Neskutečně, jako to fakt. To je skvělý reklamní trik, ono to vypadá, že to je a prostě až sem, jo, ale ono je to tam. Jenom tady do pocať to bylo. Aha. No a už tady mám jenom poslední 2 a to jsou teda od Inglotu, který byly v Ladyboxu. No, na ně si už to nebudu utírat, až se do nich dostanu. Takže jeden je v odstínu 202. Takovej korálovej, ten je pěkný, ale moc mi trošku nesluší. Ježiši. Moc mi nesluší, protože tady to je taková zářivá barva, který mě teda jako moc neseděj. A jinak jsou takový lepivý trošku, ale jinak na rtech vypadají pěkně, ten druhý je lepší. Víte, že ten vypadá pěkně, je pěkný, ale ne na mě, no. Mě tady ty oranžové odstíny absolutně nesluší a navíc mi dělají strašně žlutý zuby. Takže to mi nesedí, tady tenhle ten odstín. Ale ten druhý jeden je krásný, ten mi se mi trefili do vkusu. A to je právě, myslím, že je do fialkova, takovej, no je takový fialovo-hnědej a to je v odstínu 201.
Jo, vidíte, že ten je takový přirozenější, ten už mi prostě sedí. Má v sobě takový jemný třpitečky. Pořádný smůj, že to vidět. Jo, ten už je trošku přirozenější. Jen taky docela pěkně voněj. Jsou takový sladoučky zase. Já ráda sladoučky, lesky velmi. Tak, tohle teda všecko, celý video. Moje lesky narty. Ježi, jich je asi hodně. Velmi hodně. Takže tohle bylo teda celý video, bude extrémně dlouhý, já se omlouvám, ale fakt jich mám hodně. A já doufám, že se vám líbilo, že třeba nějaký lesky pořídíte, ty, co se ještě dají koupit. Rozhodně doporučuji ty od Colorami a třeba ten od Elfu, ty jsou fajn. Od NYC, taky super. Takže tohle teda všecko, já se s vámi těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!